Dobré ráno, ještě je venku tma, já jsem si trošku přivstala, už potřebuji pracovat na té knížce a taky ale na textech a to můžu dělat i za tmy. No a do snídávám tuhletu výbornou buchtičku. Psali jste mi o recept, já se fakt omlouvám, já jsem prostě typ přiměřeně, přiměřeně. Ale když se kouknete na to video, tak to určitě pochopíte. Jste chytří, ne? Dávám si malou pauzičku, svítí mi sem krásně sluníčko a já jsem si řekla, že vám chci přečíst jeden kousíček z této knihy života, protože s ním souzním a obzvláště tady v té době, co se teďko děje, tak mě přišla hrozně hezká. Věřím, že světový mír začíná u šťastných lidí. Když pohlednu na svět a násilí, se kterým se setkávám, nemůžu nevidět, jak hluboké emocionální rány vznikají. Je mi jasné, že šťastnější svět začíná právě zhojením těchto vnitřních ran. Lidé ode mě často slýchají větu: šťastní lidé dělají šťastné věci. Nešťastní lidé dělají nešťastné věci. A já jí skutečně věřím. Já s tímhletím úplně souzním a doufám, že takových nás bude víc. A já si tady jdu teď číst v této knize a hledat v ní možná odpovědi, možná inspirace. Prostě něco, co mě může posunout dál. Tak ještě jednou děkuji za tuhle knížku. Myslím, že přišla přesně ve chvíli, kdy jsem ji potřebovala. Nevím, jestli to máte jako já, ale stále bojuju s krabičkama. A jednou za půl roku, no možná teď je to díl než půl roku, udělám takzvanou akci Hledej svoje víčko. Tady jsou víčka a krabičky, co minule byly lichý, plus všechny krabičky od Martina, lichý i nelichý, prostě je to. A tady je to, co mám doma. Už to taky neodpovídá. Tak já si jdu teď to tady rozdělat na zem. Myslím, že tady celá ta zem bude pokrytá krabičkama a budu hledat kamarády do páru. Tak mi držte palce a uvidíme, kdo vyhraje. Jestli krabičky nebo víčka. Tak jako tradičně vyhráli víčka, těch je prostě víc než krabiček. Ale to má svý důvody. Krabička může být někde tady po bytě, může v ní něco být a víčko tady zůstalo. Takže já to dělám tak, že vždycky při tady tom souboji všechna ta víčka a ty krabičky, co nemají víčka, protože těch je teda taky pár, tak dám zase do tašky do garáže a za půl roku boj zopakujeme. Jedno víko tu mám určitě, který už nebudu schovávat, protože to vím, že tu krabici se mi zničila, zlomila nebo praskla, takže to půjde do ateliéru jako paleta, taková dočasná, docela dobrý. Sice ne na akvarel, protože je růžová, ale na všechny jiné barvy. Pak tu mám tyhle ty vložky, tak ty si dám do šuplíku, když potřebuju občas dát pár pomazánek, no víc pomazánek do jedné krabičky. No a tady to taky naskládám do šuplíku, který ještě teď vytřu a samozřejmě to tam nenaskládám takhle, ale víčka dám zvlášť, krabičky zvlášť, ale budu vědět, že tyhle jsou teď spárované. Nechápu, za měsíc už to zase bude jinak. Jo, ještě část dám Martinovi zpátky taky, nebo já mu v nich vždycky něco posílám a jednou za čas je tam takhle vyzvednu. No. Prostě boj s plastovými krabičkami je nekonečný. U mě teda horší než s ponožkama, protože já ponožky nenosím. Nosím hlavně silonky, takže ty se nestratěj. Ale krabičky a víčka netuším. To je prostě záhada. Takže šuplíček, plastáček, krabičáček je srovnaný. Já ho zavírám a jsem zvědavá, kdy zase budu hledat víčko nebo krabičku k víčku. Vám to musím ukázat, já mám doma duhu. Já ten křišťál mám v okně pověsený už tak dlouho. A ještě nikdy jsem si nevšimla, že by slunce přes něj udělalo sem tu duhu.
A je to krásný. Normálně se mi líp teď tady odmývalo nádobí, když jsem koukala na tu duhu. Víte, že je hezký radovat se z malých věcí a já to umím a mám z toho velkou radost. Mě to úplně rozsvítilo den. Taková maličkost. Kdo máte rádi rychlovky, tak se koukejte dál, protože já fakt teď nemám vůbec čas na vyvařování a tak jsem si řekla, že to bude zase fakt rychlý. Pořád mám tu směs, co jsem dělala z cizrny, takže udělám osmahnu kuličky, udělám si, umixu si omáčku arašídovou a tu dělám velice jednoduše, že si teď dám do mixovací nádoby arašídový máslo, sojovku, vodu, trošku česneku, sůl, pepř, plus trošku sušený cibulky, umixuju takovou jako omáčku a až podusím, nebo opeču, ne podusím, ale opeču tyhle ty kuličky nebo placičky, tak to zaleju a jenom společně prohřeju. No a k tomu si uvařím tady ty těstoviny, stříbarevné špagety. Budu se snažit si udělat jenom maximálně dvě porce na dnešek a na zítra, těch těstovin teda jenom jednu porcičku, takže to nesmím přehnat. No možná ne, těstovinu dělám víc, protože ještě mám chuť na salát těstovinový, tak možná zítra bude těstovinový salát. Tak já jdu na to a za chvilku vidíte, jak to dopadlo. Mixer to omáčku krásně takhle spojí, což je úplně super a mě už se kuličky opejkají, tak pak to jim jenom podleju. Chvilku to nechám společně a mezi tím se uvaří těstoviny. Krásně se mi do toho opírá sluníčko, já už jsem tu omáčku ochutnala a je teda vynikající. Dneska se mi to podařilo úplně vyladit, úplně nejvíc. Tak dobrou chuť i vám, pokud třeba zrovna taky obědváte, nebo večeříte, nebo snídáte. Neděle se blíží, tak ani dnes vás neochudím o jeden šperk nebo na ušnice, uvidíme, jak se mi bude chtít, z Nespresso kapslí. Zase to bude něco jiného, co jsem tady ještě nedělala, sama jsem to nikdy nedělala, prostě pipi punčochata, tak to jdu zkusit. V principu je, že nejdřív tady odstříhnu ten vršek, pak si vemu větší nůžky rovný, já si potřebuji koupit malý rovný nůžky, dobrý, ale tak zatím nějak to tady špižlám. Tak. A teď jsem si to vůbec nerozměřila, ale budu se snažit to nastříhat asi na půl centimetrový proužečky pěkně až dolů, až k té hraně. Jo? Doufám, že to nějak vyjde. Tak teď na tři. Jo, to asi vyjde. Jo, jsem teď koukala, kde jsem, kolik toho mi zbývá. Tak a teďkon. To takhle pěkně roztahnu. Udělám takové slunečko. Ono dneska krásně svítí. Já tu mám zase zataženou roletu, abych vůbec tady mohla něco dělat. Tak, máme sluníčko. A teď úplně jednoduše tohle to takhle otočím přes tu hranu postupně a budu skládat to do takových zase, a to vždycky říkám čočka. Takže to vychází nějak takhle. No a co teď ještě, aby to nějak mělo štábní kulturu, mám tady ještě ty mandalky, takže mandalku dám určitě sem. Připravím si něco z druhé strany a závěs a udělám z toho asi náhrdelník, možná ještě nějaký korálek doprostřed. Jdu to najít a ukážu vám pak, co dál. Tak už to mám promyšlený, jdeme na kompletaci. Mám tu jeden nít, tím nítem samozřejmě projedu ten korálek, co jsem si připravila do středu. A projedu i tu mandelku. Tady to prostrčím, ještě to podtodám za chvilku trošku lepidla. A potom tady zase vyjedu tu, tady, tudy, takhle. Ale to jenom to, až se mi rozehřeje ta vná pistole. Mezitím si připravím zadek. Jsem si zase projela papírový kolečko, mám tady zase ty úžasné voskové pasty. Mezi náma ty voskové pasty jakoby i zpevňují ten papír, jo? Jako, když navoskujete boty, tak si je taky trošku jako zpevníte. Takže proto je to taky, nejenom, že je to hezký, a je to i účelný.
Tak. A proč volím zelenou? Ono to možná není vidět, ale ta kapsla byla tmavě zelená, takže nějaký zelený odlesky tam všude jsou, zeleno-stříbrný. Ať nejsem na zelenou, tak se mi to líbí, tato kombinace. Takže tohle mám připravený, ta vná pistole se rozehřívá, pak tu mám ještě dva korálky a pak už to bude fičák. Tak uvidíme, jestli je rozehřáto. No, tyčka chybí. Tak uvidíme. Jo, takže trošku tamního lepidla na ty kraje, ale spálit si ruce. Tak, vycentrovat a chvilku nechat stuhnout. Myslím, že dobré, ještě jedna nudle. Teďkon si ten drátek v podstatě takhle ohnu tady. A v místě, kde tady vidím, že je ten, ta dírka, to ohnu zase. A budu se snažit to tam prostrčit a nezničit si to celý. Jo, tohle jsem chtěla dosáhnout. Mám vlastně přidělaný ten korálek. Tak, teď jsem si tady ještě připravila dva korálky tmavě zelený, který mi k tomu ladějí. Ten druhý má menší dírku, že tam asi nepůjde. A tady pak udělám očko a zavěsím to. No a z druhé strany, abych to celý zafixovala, tak mám připravený tenhle ten zadek. Myslím, že je to hezký i z téhle strany, kdyby někdo chtěl to decentněji než takto. A nebo se, že se to dá nosit obou straně. Tady trošku mi bylo víc, než jsem chtěla, ale asi to tak nechám. No, takže malej tam nenasadím, takže tady to malinko zkrátím, ať nemám oko, nebo když já udělám velký očko, a tak to nemusím zkracovat. Tak, mám očko, mám šperčíček, našla jsem tu ještě zase nějaký návlekový matroš, jako nic moc, ale nic jiného zeleného tady nemám, takže zatím to půjde na to. Ještě jsem to udělala větší, ty tři šňůrky jsou docela tlustý, nebo jsou čtyři dokonce. Tak se tam, myslím, tak akorát vejdou, jo? Tak vidíte, zase jsem měla víc štěstí než rozumu. Dnešní šperk s kapslí je na světě. Tak zase jedno malé přiznání. Byť normálně piju kávu jenom černou, malou, tak jsem objevila první rostlinný mlíko, no vůbec mlíko, já už jsem mu nepila to kávu, ani když jsem pila kravský mlíko, tak už dlouho jsem pila jenom černou kávu a říkala jsem, že to mlíko kazí kávu. Ale já jsem dneska normálně odpoledne dostala chuť na bílý kafe. A já už normálně se přiznám, že mám druhý. Normálně piju jedno kafe. Ale tohle Alpro Good je ovesný, bez cukru. A je to první mlíko, ze kterým mi fakt chutná veganský bílý kafe. A dokonce mi chutná i jen tak na pití. Já moc mlíka nepiju, já je přidávám do něčeho, vařím z nich kaše a tak. Ale na pití je fakt skvělý. Takže tolik moje přiznání. Dneska mám druhý bílý kafe. I když nebojte, nebudu to pít pořád, ale je to dobrý zjištění, že vám to může jakoby zlepšit chuť, náladu, život. Nevím co. Přátelé, nechodím daleko od slov k činu. Našla jsem tu skoro prázdnou černou tuš. Naleju do ní vodu a narvu do ní tohleto. A nechám to tam do rána. Nebo nějakou hodinu. Tady jsem to zavázela drátkem, tady ostřiženým z Nespresso, abych to pak mohla vylovit. A uvidíme. Třeba stmavne. Já doufám. A mám zase chuť malovat. Zase mám vystřiženou hlavu. Takovou spíš divčí, bych řekla.
ale asi ještě odstřihnu kus tady nahoře, protože mám ráda, když tam jakoby už naznačím vlasy tím nastříkáním. Tak asi takhle. Jako tím chci říct, že ten motiv vlastně tvoří, nebo ta šablona, že už mi částečně tvoří vlasy, což jsem, to se mi na tom líbí, to jsem chtěla nějak říct. Jste to pochopili, že? Takže jdu si zase zalepit čtvrtku, to už znáte z mýho malování, a potom přiložím šablonu, nejdřív teda obličej, pak šablonu a přestříkám to. To stříkání si ukážem. To mě baví i mě osobně vždycky na to koukat, jak to vzniká pod rukama. Ale i tady si vlastně můžeme udělat takovou pomůcku, kdy si vrhnete papírek a uděláte si přesný oko. No sice přesný opravdu není, ale do tady těch divných obličejů to vůbec nevadí. A pak kdybyste chtěli malovat ty oči dvě, tak prostě jenom to překlopíte a namalujete ještě jedno. Ale jak jsem říkala, já pořád nevím. No, nechám zatím jedno. Pak si tam naznačte nějak někde jako víčko. U divného obličeje samozřejmě přeháním velikost panenky. A záleží na vás, jak vy to pojmete. No, pak nějaké obočí. A často tady právě já ráda dělám ten jakoby zamotanec, který pak můžete pojmout všeobecně, jak chcete. A z toho zamotance jde nosík. A divné obličeje jsou to taky proto, že nemají přesné linie obličeje. Jo? Nemusíte se s nima trápit. Jsou to prostě takové utopistické obličeje, bych řekla trošku. Tady bude hezký citát. Tady ještě nevím, jaký bude, ale nějaký tam bude. No, takže tak asi nějak. A teď jenom přemýšlet nad barvama, jestli je dodržet, nechat je tak, jak opravdu jsou. Ale u divné obličeje si klidně můžete dovolit udělat obličej fialovej, fialovo-růžovej, fialovo-růžovo-modrej. Což možná udělám já. Ať je to nějaká srandička. Tady to je zaschlý, tak já si jdu pod čistou vodu a můžeme se do toho pustit. A slíbila jsem vyzkoušet tyhle akvarelové barvy z Lidlu, tak si jedem spolu vybalit a vyzkoušet. Tak. Mají tady i vlastní paletku, to je sympatický, tak já se takhle posunu, nebudu potřebovat tu kulatou. Jsou tu takový docela sympatický vaničky. Mají tu i tenhle, tohleto, kdo neznáte, to je štětec, který naplníte vodou a vlastně můžete s ním pracovat jako, že nemusíte mít vodu na máchání štěců. Pak s ním malujete a vždycky pak si nějaký hadříček, do kterého utíráte si, jako když měníte barvy. Uvidíme. Já jsem si dokonce říkala, že nějaký barvy si sebou vemu na sílanku, tak kdyby třeba vyhovovaly, tak tím, že mají i svoji paletku, bych si mohla vzít tyhle. Tak, uvidíme. Tak, zkusíme. Říkala jsem, je tady hodně široká paleta barev, která musím říct, proti tomu, co mám, tak vidíte, je tady hrozně moc barev, tak vyzkoušíme to v praxi. Já si lehce navlhčím aspoň tady půlku obličeje a zkusíme to zkombinovat tu fialovou s růžovou a tak. Nenavlhčuju pusu, tu udělám určitě nějakou jinou barvou a nenamočím to v oko. To. Ale jinak tady vidíte, všechno namáčím a budeme zapouštět barvy, budeme koukat, jak se zapouštějí, jak reagujou a tak. Ještě to. A teď jsem zjistila tohleto, to jsem vůbec netušila. Já jsem nikdy nerazítkovala pod. To nevadí, musíme to využít, jakože to tak mělo být trošku rozpitý. Mám asi polštáře, který není úplně rezistentní, takže to lehonce rozpilo. No, ale to nevá. Já jsem si říkala, že ta voda je nějaká špinavá, přitom mám úplně čistou a ono to pouští razítko. Vidíte to?
vždycky, když se vám něco trošku nedaří, udělejte z toho přednost. To je jako asi nic jiného z toho, co stejně nejde udělat. Bláznit se z toho nemusíte. A tohle je celé řešení. Takže mám navlhčeno. Tak zkusíme, začneme nějakou tady tou tyrkysovou. Vypadá i, že docela budou dost pigmentový. Zkusíme tu pod tím. No, nejsou tak sytý, ale možná jenom málo namáčím. Nebo jsem zvyklá prostě na silný pigment. Vyzkouším všechny modrý, ani si nevyuštěte. Prostě to tady budu takhle zapouštět. Jako, asi jsem rozmlsaná. Upřímně jsem rozmlsaná, ale pro začátečníky proč ne? Myslím, že pokud si nějaký barvy budu brát na sílenku, jak to budou ty malinký moje mungia. Jako nejsem z toho odvařená. Zkusíme, jak vypadají růžovky. A je to vypadá taková sympaticky růžová. Ona to je spíš tělovka. A když se mi teda do toho míchá ještě to razítkování. Ale to nevadí. Tak jsem teď zjistila, že v tom zrychlení jste neviděli úplně kompletně, co jsem malovala, takže chvílema vám to připadalo, že nic nedělám. A já jsem třeba dělala tady to dole. Ale tak zhodnocení. Tak ten pigment není tak silný, jako jsou klasický akvarely. Ale zase na druhou stranu je tam široká škala barev pro ty, kdo neumí míchat barvy. Je to určitě mnohem lepší než obyčejní vodovky. A nakonec to vypadá dobře. Jako když si odmyslím vždycky tu pigmentaci, na kterou jsem zvykla. Takže jsem vlastně spokojená. Tady jsem si koukám do toho šehla, to nevadí. No, já to nechávám uschnout a pak to ještě domaluju. Zase znáte mě, bílá, černá, tečičky a nějaký citát. A to se nechte překvapit. Je večer, já mám sestříhaný vlog a začíná můj tradiční relax. A jdu dokreslit tuhle tu dámu. Thank you.
Tentokrát je moto delší, tak jsem si ho předepsala, aby se mi tam vešlo. Ještě možná trošku posunu tu druhou větu. Teď vím, že by se mi tam vešla. Takže teď ji tady smažu. Už si ji tam nebudu předepisovat. Už vím, že ji můžu začít o trošku dál. Nemusím ji rvát do rohu. Ale ten první řádek si tam nechám a dogumuju to potom. A ještě možná se divíte, jak divně kombinuju písmena, ale to je můj takový vynález. Mně se to líbí, tak to tak dělám. Dobré ráno, já jdu dotáhnout tady tu kočku, teda já vím, že to není kočka, ale tenhle ten obraz ještě před snídaní. Celou noc jsem se na to těšila, jsem chtěla říct, no tak nějak. Já si totiž tady hraju úplně s pidi linkama, tečičkama a to mě prostě baví. Takže ještě jenom pár detailíčků a posnídám a mám hotovo. Mě tady na tom baví asi nejvíc takováhle blbůzka, že když obtáhnete tenkým fixem bílou tečku, tak tomu zase dáte úplně jiný nádech. Jo? A takovýhle drobnosti, já vím, že jsou to blbůstky, tak ty často dělají potom to celé jako pozvednou a vynikne to. Takže já jsem právě včera večer ještě udělala pár těch teček a řekla jsem si, že ráno už jenom takhle doobtáhnu, dodělám to možná nějakou ještě někde malinkou linku, ale právě vidíte, že ty malinký tečky, třeba tady je to krásně vidět, tak udělají úplně takovou jemnost v tom obrazu a o to mi jde. Mně se právě líbí, když ty moje obrazy v sobě mají něžnost, jemnost. Skoro bych řekla lásku, ale to už jako... Ano, ale láska tam je. Je to moje láska k tomu, co dělám, protože to s tou láskou maluju a relaxuju u toho. No, takže to bylo těch posledních pár tahů, který tohle už jako dotáhli, doklepli, možná ještě tyhle ty tečičky. To je nejhorší, já si vždycky jako řeknu, už končím, už to jako je dobrý, už tam nic nedělej a pak mě oko padne na něco a řeknu si, ne, to ještě tohle by to chtělo. No, takže se s váma loučím, jdu posnídat, dneska mám chuť udělat si kaši, protože venku sice všichni mi posíláte, jak u vás sněží, u nás ani vločka, ale mám chuť na něco teplého do žaludku, navíc už je fakt dost hodin, já jsem ráno prostě nejdřív pracovala trošku, nebyl ten hlad a já jim většinou podle toho, kdy mám hlad, takže jdu na kaši. Ten tenký fix má prostě taky své kouzlo. Na zem sklouzlo. Tak jo? Úplně nejvíc miluju, když už je to úplně takhle hotový a já sundám tu pásku. A ten bílej kraj tam udělá takovou ještě další, jako by to pozvedne, že to jako zhrámuje. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.